Teď jsem na Zikotoru, no. Thank you.
Jane, jdu na přistání, jo? Ano, super. A paráda. Jo, tak to jsem ráda, super. No, teď jsem tady nad tebou, mávám ti teďko, mávám ti. Já tě nevidím. Já jsem teďko nad lanovkou, kousek. Jakoby doleva od lanovky. Jo. Nad kopcem. No, to nevadí, dobrý. No, to nevadí. Jo, mávám, mávám. Taky mávám. Dobrý, tak já jdu na přistání. Parkuju přímo u stanice. Takže asi to složím a dojedu pro tebe. Klidně, řekni, to nevadí. Jo, v pohodě. Dobrý. Tak dej vědět potom. Jasně, tak jo. Zatím, pa. Čau.
Thank you.
No. Tak konec hustej. Konec hodně hustej.